Ahoj, vítám vás u nového našeho Singplayer Let's Play z hry Mafia 1, nevím proč tam furt říkám to Singplayer Let's Play, já jsem prostě z Minecraftu naučený, ale to je fuk, vrátíme se do hry, zjistit, co se stalo se Salieriho muži a samem, nebo jak to tak bylo, počkat, ještě jednou si to přečtem, jak to, že to nejde, my si to chceme ještě jednou přečíst, F2, F3, F4, ono to nejde, no dobrá, máme u sebe pár zbraní, kód, pumpovací brokovnice, kód, pumpovací, tyjo, to je zbraní, můžeme do nekonečna natočit tím. A teď vlastně máme zjistit, co se stalo se samým, protože tady na nás měl čekat, ale pokud jste viděli minulý díl, tak to určitě budete vědět. Půjdeme tady, nemělo by na nás tady čekat žádné překvapení, no, ale uvidíme, protože, jak víte, v Mafii není nic jisté. Takže krásná animace, jak se hýbe tento krásný stromeček a jdeme pořád a vůbec nevím, kde by kdo mohl být, už jsem tuto hru opravdu hodně dlouho nehrál a takové matné vzpomínky a teď máme nějaké auto, v něm možná bude Sam, ano, někdo tam je a nevím, jestli je to Sam, tak půjdeme trošku blíž, samozřejmě se budeme kryt, počkat, kdo to tady je, otevřeme, co se to děje? Do prdele. Do prdele práce. Kamarádům se udělalo špatně. Co to má znamenat? Vy jste od policie? Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni. Ježkuj v oči. Ahoj, takže jsem zpátky, jak se mi to rublo, prasklo, vůbec nevím, co se to stalo, prostě program Mafia, nebo game, přestal pracovat, no, smůla, takže to musíme jít doznova, toto přeskočíme, ukončit hru nechci, toto přeskočíme a vrát se zpátky, oh, a už jdou po nás, mrchy jedny, že je musíme oddělat, snad se nám to povede, že ano, oh, tak je další, blbeček. Jak to, že on to nechce zabít? A parádička, lahodička. Dobrý den, pane. Tak, dobijeme si krásně a seš slabý, na mě nemáš. Na mě nemáš. Krása, krása. Musím se sám pochválit. Takže dobijeme si, vyměníme si ještě jednu zbraň. A tak tady ta zbraň není. Nic nenalezeno, tak tady by měl být ještě jeden. Colt, 11, jasně. Není tady ještě někdo? Jej, odkaď? Jo, z vrchu, tak dobrá. Nemáme se teďkom vrátit za Paulím bratce zpátky, ano, tak my se vrátíme zpátky. Máme poměrně hodně životu a já to tady musím překřičovat, ano, překříkávat. Takže já tady trošku ty zvuky i ten dubbing utlumím. Jo, paráda. Možná se vám to zdá trochu tmavější, no jo, já myslím, že ještě zvuky, grafika, světlo, zdáme asi takto, paráda. Tak, jinak je noc, takže tmavější to klidně může být. Je teď vůbec nevím, jestli jdu k autům nebo ne? I když jo, tam jsou auta, paráda. A někdo mě ani jak moc krutě nesejmu, mám 84 HPček, health pointů. Takže, paráda. Tak, tady už nám je čeká Pauli. Ne, počkat, on je tady teďkom. Oh, abych jim pomohl. Joj. No, naštěstí tu máme šikovné chlapce. Paráda. Je to past. Dobrá. Sejmuli jsme je, nebojte se hoši, naštěstí jsem tady přišel. Oni nemí žádné zbraně, jo? Tak to jste byli velcí hrdinové. Kde seš, Pauli? Kde seš, Pauli? Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co Sam? Viděl jsi Sama? Je taky mrtvý. Jo. Ne, Sama jsem neviděl. A. Ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehrat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme. Prostě to je chytrák. Vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každého, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás, samozřejmě. Tak, Pavlíku, pojď. No, jdeš, já bych měl jít bez Pavlího, protože... Omlouvám se. Já bych to řekl slušně, Pauli není zrovna ten největší ranař. Pumpovací brokovnice. Bambukík. Je, tam je nějaký podivný stín, teda tuším. Oh, tady máme zajímavé zvuky. Jo, aha, tady je pán. Tyjo, tohle jsem si ani nevšiml. Zajímavé.
Jdeš to tam vyčistit? Oh! Tyjo, ty blázne, Tome, Radle. Jdeme, pojď. Ježiši, ty už máš málo životu. Je, proč kleju? To bych neměl. Chudák Ježišek, jedna z Minecraft boxu. Tak, kde půjdeme? No, ta tady už možná. Ježiši, zas tady někdo je. Seš lama, pochop to, seš lama. Oh. Seš lama, pochop to. Ježiši, kolik vás tam je, hoši? Hej! Tyjo, tak ty jsi mi teda ubral, no. To musím uznat. Tak já si tady hezky dobiju. Tak, vezmu si tu tvoji. A jdeme. Pauli, kde seš? Pauli. Pauli. Pauli, žiješ? Kde je Pauli? Jo, ty už si je tady drtíš, jo, Pauli? Ty jsi dobrý borec. Tak, tady k tento nahoře. No, já si myslím, že tato mise nám taky zrovna nepůjde nejlépe. Jo, ty jsi Pauli a ty jsi můj nepřítel, že? Ano. No, vidíte, jak to mě krásně poznat. Oh, já už jsem myslel, že jsi mrtvej. Tak, tady je další, který budu muset... Jej! Vás tu je. Čau! Tebe to nezabilo na poprvé, děláš si srandu? Tak to je dobrý silák teda. Tak, a tady nahoře by měl být dal... Je, tady je lékarnička, no to se nám hodí. 100 životů! 53, no, taky dobrý. Lepší než drátem do oka, že ano. Tak, tady je další. Mrtvej, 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 mrtvej. Tyjo, jak to vysvětlím Sárušce? Sára, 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 Sára. Tak, není tak ještě nějaká lékarnička? Není. A Paulus, nevím kde je. Paulus. Tak, tady seš a teďko nějakou tu tyčku musím sehnat. Tak co? Jo, že? Jo. Ano. Počkat. S Paulím. Já to teď vypáčím a pak tam oba vlítneme. Správně. Musíme se navzájem krejt, Tome. Takže pač. Same, Tome, pač. Jdeme zachránit sama. Pač, pač. Takže krása, zatím nám to. Tak jdem na to! A bum. Takhle prasa, to je normálně gay porno. Nech to, my si vás rozdrtíme. To, tyjo, ty jsi blbec to. Jak ta nás tak někdo může běhnout do rány? Dvakrát za sebou. Jsi retard, nebo co? Promiň, promiň, promiň. Jsme kámoši, kámoši. Všechno dobrý. Tak, hlavně nechoď nahoru, jo? Čekej, pohoda, klid. Tak, promluvíme si. Ne? Tak, dobrý. Teďkom někdo by měl být nahoře. Dobrý den. Dobrá, tak tento je mrtvej, to bylo velmi lehounké. Tyjo, ten odletěl daleko. Juhu, ses proletěl. Naposled v životě, tak to krásně. A teďkom se podíváme nahoru, kdo to všechno... Cože? To bylo tak lehký? Neskrývá se tu ještě někdo? Opravdu ne? Tyjo, primitivismus. Ale same. Hajzlu, co to s tebou zase udělali? Dejžavu. My jsme řekli úplně stejně same. Zase jsem byl ve špatnou dobu na špatným místě. Můžeš se hejbat, same? Ne, moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš, same. Tome, počkej, pusíme. Za chvilku jsem zpátky. Dobrá, my zde dobře, počkáme. Dobrý, same. Ze samem, který už má... Už jsme zažili horší věci, no ne? Italiano Bleko. Jasně. Chudák, sam, same, chceš něčím pomoct? Víš, že jsem do něho nestřelil, tyjo, já jsem chtěl zkusit, jestli to střelí nebo ne. Dobrý, ještě slyšíš? Pauli už jede. Tome, Pauli už jede. Takhle nákladák nezní. Kurva, máš pravdu. Tak, musíme se bránit, musíme se bránit, takže půjdeme dolů. Nebojte se, my ty svině sejmeme. Vypadni, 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 vypadni. Blbeček, jeden hnusnej. Ou. Dobrý, pohoda, klid, žijem. Jo, to je hlavní. Venku je hrom? Jo, se mi to jenom zdá. Tyjo, tak to je hruza. Toto jestli přežijem, tak budeme celkem haldaři. S tak málo HPčky. Wow. Tyjo. A mohl by už pro nás přijít Paulus. Jo? Další je dole. Tak. Že by už je tu vraždil Pauli. Pauliku, doufám, že seš... Jo, je lékarnička. Jak jebal s tou zbraňou. To bylo dobré. Tak. Tady u Boha zase stalo. Tome, se živej, jestli ho pojď mě pomoct. Dobrá, s tím. Pane bože, to byl mat... Ježkovi oči, tak já jsem to tedy nechtěl před to, ale dobrá. Přeskočil jsem to, on tam jenom řekl, Ježkovi oči, Tome, ty jsi živej, to jsem šťastný. Udělal jsi mi velkou radost a teďko my máme sejmout ty šmejdy, takže nebojte se, to bude velmi primitivní. Musíme furt do nich šít,
hlavně do řidiča. Au, au, kde to jedete? Ajzli. Tak, dobrá, pohoda. Jejich tento už je mrtvej a tamten taky. Paráda. Naschledanou. Primitivita. Čau, Samé, jak se daří? Tak, dobrá, vyhrál jsem. Co teď? Můžeme střílet do sloupu, budeme střílet, do stromu budeme střílet, do stěny. Ou, to se neprotrhne, jak zajímavé. A i do sama můžeme teď komu střílet. Joj, tady k vás je víc, jo? Lapáci. Tak, ten už je mrtvej. Ne, není. Ty ještě nejseš mrtvej, jo, kámo. Jsi dobrý. Tak, a řidič taky ještě není mrtvej, ale nebojte se, hnedka bude. Jej! Paráda, už je. Jsem netušil, že jich tu bude tolik. Doufám, že už nepojede další auto, protože mám posledních 50 nábojů. Tyjo, krása, jak to tady je úplně. Ty střely ve vzduchu, to je zajímavé. Jako, mám toto rád na Mafii, prostě jako hra. Prostě, oh, tak on opravdu jede další, no, tak to je poměrně hruza. Jujky. A já mám jen 5 životů. No, tak toto se nemělo stát. Takže jede Will znova, yes! 34 životů, to je ještě celkem v pohodě. Možná slyšíte takové divné zvuky, ale to nedělám já na židli, to dělá Ončo, Tončo, tato hra, to je naschval, určitě. Tak, teďkom střílím, snad se ke mně jak moc nepřiblíží. Oni vždycky tak blbě narazí. Jej, tak toto měli, omlám se za to kašlání. Oni mají vždycky takové různé štěstí. Jsem netušil, že to bude tak těžká hra. Jejko je v oči. Co se to děje? No, takže teďkom se budeme muset pokusit sejmout. Musím toho pistolníka jako první asi sejmout. Oh, toto krásně rublo. Tak, počkáme se na další autíčko, to bude trvat poměrně dlouho. Oh, ty mě ty komplet totálně škrábe v krku. Myslím, že je vhodný čas to ukončit, ale musel bych to první vyhrát. Oh, a jede nám tu další autíčko. Počkat, já musím šetřit. A sejmout někoho. Jo? Ne, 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 ne. Dobrá. Jo. Porazil jsem je oba. Jste oba mrtví? Jo, jste. Uf. Tak a teď si počkáme na dalšího, mám 17 životů, to je fajn. Čau, Samé. Promiň, Samé, ještě jsem se netrefil, to byl tak naschval. Tak a už nám tu jede další. Takže se do něj pokusíme párkrát trefit, protože můžeme mít štěstí. Ou, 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 ou. Ne, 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 ne. Ne, hlavně už, já už nechci umřít. Opravdu, hoši. Už na to kašlete. Tyjo, s ní ještě nikdo neumřel, děláte si srandu? A to už jsem jim dal tolik ran. Jo, teďkom oba, jak tam spadli, tak ti byli srandovní. Doufám, že už nepo... Jo, uf, ooo, musím se zatleskat. Nádhera. Moc krásná mise, úplně tak krásně propracovaná, samá akce a poměrně rychle. Jo, a ještě tam Pauli určitě řekl, že jedeme za nějakým doktorem, takže teďkom se stavíme k tomu doktorovi. Jo, tady bydlí ten doktor. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktora. Ho, vidíte, doktor, jej, jak já jsem chytrej, po roce jsem se na to krásně vzpomněl. Same, připrav se, přeneseme tě k doktorovi. Tak, Samika, přeneseme k doktorovi. Tak, Samiku, připrav se, přeneseme tě k doktorovi. Cink, cink. Tak, pan doktor. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktor. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. Tyjo, jak hodný doktor. Jako doktora to byl náš chtěl. Doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parchanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčí mi do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Tak, tato mi se byla velmi zajímavá. Policajti nás zratili, sám byl zraněn, pak jsme ho přivezli k nejlepšímu doktorovi, který je nejlépe placený ve městě. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď. A teďka už to je konec hry, takže vylet do přírody. Konec
této mise. Vrať se do Saliobaru, můžeš navštívit Lukase Bertoniho. Toto už uděláme v příštím díle a já vám děkuji za sledování tohoto dílu. Doufám, že se vám alespoň trošku líbil, pokud ano, dejte like. A toto by bylo všechno. Mějte se krásně a ahoj!